Dámy a pánové, naším dalším hostem je bronzový medailista z olympijských her v šermu Alexandr Šupenič. Jsem za váma běžel předtím, jak se to jméno vaše správně vyslovuje, a oni mi to tady napsali, protože ono se to píše Choupenič, ale čte se to Šupenič. A vy máte zajímavý příběh, vy jste z Brna vlastně, ale předtím jste přišli z Běloruska, že jo? Je to tak, to z Brna je hodně zajímavý, si myslím, to jste tady na začátku zmínil. No. No tak Brno je jediný, kdo tady bere uprchlíky takhle. Vlastně. No. Děkuju vám. Ne, dobrý. To bude v pohodě. Chcete ten příběh slyšet, nebo? No, nechci. Ne. Já se totiž teď rozmýšlím, na co se vás zeptám. Jo. Zatím mě nic nenapadá. Máte žízeň? Už jo. No, ale... Prosím vás, vy jste byl třetí na olympiádě v šermu, za což vám děkujeme a gratulujeme. Mě to trochu šokuje u některých sportů a šerm je jedním z nich. Jak to, že jsme, říkám hned jsme, protože jasně. Znáte to, jo. Jsme, když vyhráme, tak jsme, a když prohrajou, ty to zjebali, ale... Přesně vím, o čem mluvíte. No, no, ale v šermu třeba to bych typoval na Francouze, na Italii, nebo takový, a najednou my? No je to tak, vlastně Francie, Itálie jsou vlastně ty největší velmoci. No a já jsem z Brna a tak se... Tak to Brno jde nahoru strašněji v šermu. Je to tak, je to tak. No a já jsem takový první průkopník toho... Brněnskýho šermu. Troufnu si říct i českýho teda už. Jo, my se k tomu rádi hlásíme, no. Tak, tak, tak. Prosím vás, a vy jste sebou přines... To je fleret. Fleret, já jsem si chtěl říct, jestli to je fleret, protože určitě to není ani šavle, ani meč, tak bych typoval fleret. Asi jste měl na mysli ani šavle, ani kort. Ale... No já myslel šavle ani meč. Dobře, no. Tím pádem. Já jsem si říkal, to je buď kort nebo fleret. A pak jsem si řekl, to je jasný fleret. Je to tak? Ale teďko ještě, jestli byste dovolil... Ano. Můžu si to? No já bych si to rád vzal do ruky někdy. Jo, ono to má takhle hnusný držadlo. Jo. To vlastně bylo vytvořené pro nebo... Myslím si, že to je belgické držení a byl jeden pán, co měl takhle jako ruku takovou divnou a on si to tak udělal a pak zjistili vlastně, že se to docela dobře drží. Akorát vy to držíte trošku blbě, ale... Chcete, abych vám poradil, nebo... No. Jo, dobrý. Já si myslím, že jste takový ten, co si bude s tím hrát, než to zjistíte. No, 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 no. Tak tady dáte dva prsty, takhle to ukážu, tady dáte dva a tady jeden. A je tak pistol. To by přijde blbý, no, ale... No, tak zkuste. Tyhle dva, tyhle dva. A ne, tady dva. No, no, a ty to chytte normálně. Takhle, jo. No. Dobře. A tohle je pravý, jako s kterým se šermovalo? No jo, nebo jako, že bych tady dostal nějaký fejkový, nebo... Nebo takhle. No jestli máte nějaký na estrády, jako jenom, nebo a jestli máte... To jsem právě chtěl říct, jako produkce vaše mě poprosila, jestli bych jako donesl to vybavení, aby jsme si my tady popřípadě to mohli zkusit. No. A já jsem to včera zkoušel najít na vás jakoby dres a tak, a úplně to nešlo. Jo, proč? Proč to nešlo? Nemáte doma dresy, jo? Byli za... ne, tak jak jsem sledoval, nebo já se do toho nebudu pouštět. Už se do toho pustil. Řekněte, co potřebuje. A já jsem to vyřešil šalamounsky, nebo to... Jo, až takhle dobře, jo. Až takhle, no to uvidíte. Právě já jsem si tady dones pro vás. Já mám i pro sebe teda. Jo, vy jako prokreté na něco takový. Ne, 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 to je právě, to je, s tím začínají teda jako amatéři a děti. Aha, tak to mě nevadí. A ono je právě dobrý, že... Kdybyste si to dal stranou. Ne, to právě vám chci ukázat, že nepotřebujete žádné vybavení, protože když do vás píchnu, no, tak to nebolí. A když byste to udělali takže, tímhle, tak... A můžu si zkusit taky? Tak spíš ne. Ale pán je posedá, co?
Tady machroval. Ne, asi jenom takhle. To vás zvukař pochválí. No aspoň dobře, tak nějak ten zásah musíme zaznamenat, ne? No musíme, proto tady máme tady tyhle dva. Tyhle ty pískátka, jo? Mm. No ale to mě vysvětlete. Tak on to není jako tak divácký sport, protože oni tam furt couvají a běhají a takový, pak se to rozsvítí. Vždycky ta žárovka. Jo, no, takhle, divácký sport to zatím není u nás. Třeba ve Francii ten můj zápas sledovalo 10 milionů lidí live. To je docela dost. 10 milionů, no. Hmm. Ve Francii? Ve Francii. A jak to víte? Tak mě to říkali. Jako ne všichni 10 milionů, ale říkali to. Kdo to říkal, soused? Ne, to právě říkali ti Francouzi. Jo, Francouzi. Že to... No tak tam to má asi jinou základ. No. Ale jako divácky to je atraktivní, no, ale zatím ne u nás. A my právě... No to je proto, že tomu nerozumíme. No, tak si to můžeme vysvětlit tady. No tak kdybyste... No tak já tomu rozumím, že vás píchnu, jak vedu, ne? No, tak pojďte si to vysvětlit. Počkejte, já mám pro vás ještě... To není všechno, jo? Ježiš, tak ne, vy se na mě budete vytahovat, jo? Nebudu, ale... Jo, ještě tyhle ty včelařský pomůcky, jo? Tak. Podívejte se. Pro vás mám tu dětskou. Jo, vy jste mě připravili, já si to nandám. Ale... Tam máme u nás včely, to mám furt. Ale... Počkejte, já vám to tady zapnu. Počkejte chvíličku. Wow. Tak. Dobrý, tak, super. Tak já si to dám taky teda. No, počkejte, ještě. Musíte chvíličku. Pozor, to máte, počkejte. Dobře, a tady máte... Dobře, tak když chcete, tak jdeme na to teda. No ale, máš žádný prasát. Jo. Máte rozvázanou botu tady. Takhle. Jste se přišel vytahovat do pořadu. Ne. Tak. Nejhorší je, že to píchnutí není tak dobře slyšet. Proto jsem vám dal ty dětský, protože kdybychom se do téhle show pustili s těma normálníma. No. Tak to nebude dobrý, protože jste vůbec si neposlechl, co jsem vám chtěl říct, vy jste se do mě rovnou pustil, jako to je dobrý. A jako... co jste mi chtěl jako vykládat? No, třeba nějak ty pravidla a tak, ale... Jaký? Bodnu a jdu domů, ne? Je to tak, vlastně, co já se tady... Je to tak. Ne, tam, něco tam je zakázanýho, jako... Něco je tam zakázaného, no. Něco je tam povolený. Co je zakázaný, no? Pojďte se, jde o to, že mě musíte bodnout do trupu. Když mě bodnete do nohy, do hlavy, do ruky, tak to neplatí. No ale... to nevadí, a to jsou cvičný píchance, jenom abyste věděl. Ne, vy jste mě vlastně nebodnul vůbec, takže... Jo, takhle, aha. Za to vy jste ze mě udělal cedník úplně. To jste si všiml, jak jsem se vám tam jednou nastrčil, abyste měl úspěch. Jak jste tam uklous na tom schodu? No, jak jsem vás, abyste jako se posílil, no, že vám to jde, no. Děkuju vám. Jste velký jako ale forma. Jenom tak tadyhle v tom čtverci. No, jako trup, v podstatě viděl jste někdy dámský bodíčko? Viděl. Tak. Myslíte jako v překladu dámský tělo? Ne. Jo, myslíte hadry jako bodíčko. Body, to je já takový... myslel lidský tělo, jako jestli... Ne, dámský jako body, to je takový, tak přesně já takhle... Já vím, co to je body. Jo. Já to mám často na zahradu, no. Tak. Tak to je zásahová plocha, tam musíte bodat. Teda dobře, jako... a je jedno, jestli to je vlevo, vpravo, uprostřed. To je jedno, to je, kde se vám to líbí, to body, jo. Tak tam bodnete. No a či myslíte, že to je, že jste byl třetí? A kolik tam bylo soutěžících? No tam bylo 36, aha. Ale dostat se tam je strašně těžký. No to protože vlastně z Evropy jedou jenom dva. A jenom dva jednotlivci, protože kvalifikace je týmová, což je strašně blbý. A my mluvte, tým, jak vám zobák narost. A my tým nemáme, takže... Jo, my nemáme jako bohužel, národní tým? No máme, ale ne v tom fleretu. Nebo ne tak dobrý, aby jsme se kvalifikovali na olympiádu. Že jste takže, nezavolal. No jo, tak...
Paříž za 3 roky. Takže jako... Paříž, no tak to, abych na jase začal pomalu, no. Kolik nás má být do toho družstva? 3, ještě se zvím nějakého kámoše. Já se zeptám Ivuše. Musí to být chlap? Bylo by to lepší. Jo. Mixy zatím nejsou. Jo. No tak kdyby nám nedělali testy, tak se to dá prolhat nějak, ne? Jaký testy myslíte? No takový ty... na hormony a tak. Jo tak, ne. A dneska tak... můžete říct, že chlap, co jste dovoluješ a jdeme? Asi můžete, no. Tak, no. Taky vy si to určitě těsně před olympiádou, co jste začal. Co dělám? Že si pohlaví určím těsně před závodem. Jo, takhle, já si, ale já jsem normálně chlap. To je váš problém. Když na tom trváte, tak trvejte. Trvám. Jste stará moda, asi určím těsně jsem. Před závodem. Fluidák. No, to je ten dětský, no. Neříkám, já jsem fluidák. Jo, že tam a tam. No binární. No, to ještě v šermu není, to je docela jako takový... Ale v Paříži už to bude. Uvidíme, necháme to, jak to no, bude. No, dobře, a tam je teda tohle předepsané. Zásová plocha, ano. Zásová plocha, a co je jako vyloženě taká... A teď pojďte ještě na chvilku, ještě máte sílu chvilu? Já bych mohl šermovat celou noc. No tak pojďte, já vám ještě ukážu. Ale pojďte, muselo by mě to bavit. Bude vás to bavit, já vám ukážu ještě pravidlo. No, tak dobře, zásadní, co je zase? Aby jsme to jako lidem osvětlili. Ty, kterým... Super. Pojďte se. To je těžký, no. To jsou tady ti... Tak co jste přinesl, ale... Jste přinesl. Pojďte se. Základní pravidlo. Ten, kdo se hýbe dopředu, tak má právo. Takže zkuste teďka se hýbat dopředu a bodnout mě. Ten, co se hýbe dopředu? Hýbe dopředu. Zkuste jít dopředu. A co byste říkal, že ten má... Právo. Právo. Jo. No zkuste jít dopředu a píchněte mě. Pojďte, nebojte se. Jako má právo. Jo. Tak. No, ale musíte mě píchnout, nebojte se. No maj, dobře, pojďte no, tak... tak super. Teď jsme píchli oba dva, ale zásah jste dal jenom vy, protože jste se začal hýbat dopředu. Jo, pohyboval dopředu. Tak, když vy se budete hýbat dopředu, zkuste to ještě jednou, tak já vás vykryju. No a jak kdy, jak kdy. Jasně, pokud se mi to nebo snažím se vás vykryt. No, jaký můžu udělat tohle? Takže já se vás snažím vykryt. A v tom je celý ten princip. Jeden útočí, druhý kryje. No tak to chápu, když jde dopředu a píchnou se oba, tak vede ten... Tak dá ten, kdo došel dopředu, přesně tak. Takže vy máte jednu dvě možnosti. Já bych šel dopředu. No jo, ale tak když vám do toho bouchnu, tak už to právo nemáte. Rozumíte, vy jdete dopředu, já vám do toho bouchnu a už... No dobře, tak to byste asi nebouchli, by to bylo hodně překvapivý. Tak to je pak samozřejmě... No a co můžu udělat za fintu tady? Fintu? No tak podívejte se, když já na vás půjdu... No, a ty pošlu do ajzlu s tím. Když to uděláte takhle, tak já z největší pravděpodobností si udělám tohle. Ještě jednou to... Jo, co děláš, ty vole? Na co si hraješ, ty vole? Ono, tak... Já to zahodím, ale co je od sebe? To se samozřejmě taky stává, že někdo ztratí nervy. A jde se na rubačku. Jo, ale to by se nemělo. A ještě mi řekněte, a co děláte? Teď? No vůbec, kromě šermu. No tak pořádám ještě kemp, takový šermířský pro malé děcka. To děláme vždycky na konci srpna, kde je 30 českých dětí a 30 zahraničních. A snažím se, aby vlastně ty české děti měly možnost šermovat s těmi zahraničními a pozvu zahraniční trenéry a snažím se to tady tak jako pozvedávat. No to děláte dobře. A teď, když jste takhle třetí, úspěšný, tak to bude mít větší zájem, že? No věřím, no, protože teď mi říkali vlastně v Sokole Brno 1, že přišlo víc mnohem dětí na ten nábor. Brno 1? Brno 1. Tak to byly až 4 děti, ne? Ne, nevím kolik, ale všude celkově po republice přišlo víc dětí, což je super, že ty lidi mají zájem o ten šerm. Tomu jste pomohl. Tak, jestli trošku, tak jsem moc rád. No ne, trošku, tak třetí na olympiádě. Můžete chtít být ještě druhý a první, pak už nic. Tak, dobře, to jste řekli. Ale všechna čest, pane. Děkuji moc. Děkujeme. Aleksandr Šupenič.